Pavlo, vyvaří se ti voda, co pak to neslyšíš? Co bych měla slyšet? No, teď už nic. Zdeněk ještě spí? Ten už je dávno v tropech. Jo, v tropech, no jo, to je daleko. Vidíš, kde jste kdo? Představte si, ona mě vykvetla přímo před očima. No, to je den, to je den. No, krásná, ale to by to taky sluší. Představ si, musel jsem jí tam přitopit, jinak by se to nepodařilo. 40 stupňů, to je minimum. Pojď, kočičko, tady by si nastydla, pojď. Já ti ještě 2 stupně přidám. Hlavně se nenastydni ty a oblíkni se. Proč? Vždyť vypadá sexy. No, účet za elektřinu tak sexy nebude. Když se v zimní zahradě simulovat tropy, tak to něco stojí. Co pak normální chlap simuluje tropy? Každý normální chlap, Kačenko, dokáže simulovat absolutně všechno. Mm. Jo, to jsem se chtěla zeptat. Kdo přijde večer na tu Zdenkovou oslavu? No, budeme my tři. Přijde Andulka s Jiřím. Jo. A musela jsem taky pozvat holubici. Jež. Tak to nebude oslava. To bude přednáška o výhodném nákupu zlevněného zboží. Já vím. Ale je to Andulčina tchýně. No. Musíš s tím pořád vrčet. Nemůžu mít aspoň u té snídaně klid. Proč jsem tebe, kdo vrčí? Na tvoje kalkulačka, víš, že to potom v roci po ní opakuješ. Jo, jako však vrčíš. Hele, jen se mi smějte. DPHčko je pro daňovou poradkyni rizikový faktor. No, už mám zase tep jako před infarktem. Tak se na to vykašli. Celý život se nervuješ kvůli penězům, cizím. No, a kdo pak nás bude živit? Kdo bude platit ty účty za prádelny a za čistírny, za opravy domu, vytápění skleníku a spotřeby vody? Víte vy dva, co to vůbec stojí? Ne. Ne. Zdeňku, nakolik jsi říkal, že si dá to topení? Tady se něco pálí. Že já jsem nevypnul ten teplomet. Já se z něj jednou zblázním. Já se zblázním. To není teplomet. Koláče. Je. Fuj. Ty mi jednou vyhoříme. Ale když to nestihli podpálit, raubíři. Je. Maminčiny dvojctihodný koláče, Pavluško, když si vstávala. A to je fuk, mě stejně boleli celou noc klouby, ale to je všecko troubě. No a to si řekla ještě slušně. Ale teď já jsem chtěla Zdenkovi udělat radost, když má ty narozeniny. Hmm. On mě má strašně rád. Já vím. Víš co, ono to půjde. Aspoň pár jich zachráníme. Hele. Neblázni, ty to pozná. Posypeme to moučkovým cukrem a jak si smlsne. Ne, ne. Cukr, sůl, bílí nepřátelé lidstva. Jo? A co kafe, to je přítel černý? Já bych se bez něj vůbec ráno neprobrala. Dáme si ho s mlíčkem. Ne, dáme si ho se smetanou, když máme ten slavný den. No. Tak, no, koukej. Jako od maminky? Ne. Jako. Ne, tohle neříkej. Naše máti by nikdy nešvindlovala. To je fakt. Můžeš mi říct, proč si Zdeněk pořídil na skleník alarm, když ho neumí ani pořádně vypnout? Aby mu tam nevlezli zloději. Ne, aby jsme tam nevlezli my. A ti nechceš radši normální klíč? Můžeš zamknout, nic neřve. Kdyby mě maminka povolila pejska, tak žádný alarm nepotřebuji, jenomže naše maminka nemá ráda zvířátka. Aha. Pejsek na hlídání kytek, jo? Tak to jsem teda ještě tati neslyšela.
Já bych si ho vycvičil. Tati. Tak co pak se děje, no? No pojď, posaď se a povídej. Já tam s ní nevydržím. Já se z ní zblázním. Z holubice. To je prostě strašná tchýně. Ona je mi pořád v patách, většině se na něco ptá. I v noci. Prosím tě, na co se ptá v noci? No, zjišťuje, jestli spíme. A když neslyší odpověď, tak dá ucho ke dveřím a poslouchá. Tak se vrať domů. My budeme všichni jenom rádi. Chtěla jsem Jana, tati. A co Jiří? No tak, teď tady taky s náma může být. Ale to nejde. Tak já bych nejradši někam utekla, nebo se schovala někam pod zemí. Že hlavně, aby se mě nikdo už na nic neptal. To přece není vůbec žádný problém. Já tě tady zahrabu pod kytičky. Andulka tady není. Přijde až večer na tu oslavu. Stalo se něco? Vy jste se pohádali. No, trochu jsme se chytli. Dobrý den. Láska nehněvaná není milovaná. Samá voda, samá voda. Andulka přece nemůže po každý utíct, když se jí něco nelíbí. A co se jí nelíbí? Ale že má holubice pořád nalepený ucho na dveřích jejich ložnice. No, ona vám něco říkala? Tak jak má pak holka v botě hodně, když má tchýni přilepenou na dveřích. A děláte pro to vůbec něco? Pro co? Aby jsme konečně měli mimínko. Děláme. Tak tady si, tady se schovala. Hezky půjdem do pelíšku. Ha? Ale čum. A děláte pro to dost? Tak přiměřeně. Přiměřeně je málo. Skoč pro tu celerovou šťávu do lednice. Výborný nápad. No, ta je extrémně účinná na potenci. Ale já celerovou šťávu nesnáším. A víš, co musí snášet ženská než otěhotní? No, potom, co otěhotní a potom, co porodí. A pak, když musí vychovávat děti, viď? Ty se nechceš napít ani celeru. Zbabělče. Jste normální jezinky. Ty byly tři. Ale ne, to si pleteš ze sudičkama. Mm-hmm. Tak, šup. No. No? To je hnusný. No. Jak to? Holky, prosím vás, netrapte ho. Teď je tam přece ten čaj, ten Mojara Puama. To je zas co? To zní jako zaklínadlo. Ale... Amazonská bylina. Ale byliny, já jsem na to alergický. Já mám senorín. Ne, já, víš co, já ti dám radu. Třeba je nejvíc alergický na rady od vlastní tchýně. Běž radši uvařit ten čaj z Dendo. No, no. Andulka strašně touží po dítěti. Ale já přece taky. Tak, ne. Tak s tím něco dělej. Šup, šup, šup. No a... Nebyl to ten křišťál po babičce? A víš, že to je možný? Starý talíř. Prakticky k ničemu. To jste se mě nemohl zastat? Víc to nešlo, věř mi. Jo, to je 40 let praxe v téhle rodině. Teď vypadám jako blbec. Jiříku, nevypadáš. Hele. Andulka je nahoře u sebe ve svým pokoji. Já ti zaručuju, že budete mít klid, že vás nikdo nebude rušit.
Ona je tady. A vy myslíte, že... Hele, sypej. Amazonský čajíček už se nese. Kde je? Ty jsi ho nechal zdrhnout? Nekřičte tolik. Je nahoře s Andulou. Jsem slíbil, že je nikdo nebude rušit. Andulka je tady? Jak to, že mi to nikdo neřekl? Protože by si jim všecko organizoval. Já. Nech je v klidu a je to. Čau. Čau. Ahoj. Jak bylo ve škole? Babi, to jsou otázky z minulého století. Ale já jsem z minulého století. Jo, zabírám si na půl hodky kuchyň, jo, tak tam nikdo nechoďte. Hlavně ty ne, strejdo. Já už jsem tam byl. Co blbnete? No jo, přece tam nebudem špehovat jako holubice. No dovol. Taky, ale já mám nápad. Co kdybych já vyhodil pojistky, aby zbůh darma nečuměli na televizi? To je děsné žrou času. Ne. To už bysme je taky nikdy nemuseli nahodit, ty pojistky. Pí. Já? A to přece nepotřebuji. No, ale může se ti to někdy hodit, Zdeněčku. Já to věděla, žlutá, žádná zrnkala. Proboha, co se to tady děje? Ahoj, mami. Dopisuju poslední část hororu. Potřebovala jsem jenom zjistit, jestli mi chlorid železnatý opravdu na vzduchu zoxiduje na železitej a zežloutne. Mančo, a proč si to nezjistíš na internetu? A děláš tady takovýhle binec. Mami. Ty to nechápeš. Spisovatel musí mít osobní zkušenost. To se mu pak úplně jinak píše. A už mám jméno. Bude se to jmenovat transfuze. Proboha, proč? Nevím. Napadlo mě to v pátek při chemii. Naše chemikářka mi totiž děsně pije krev. Jo. Je, co to je? To by se mi hodilo na pokusy. To je šampon pro tátu, aby mu nepadaly vlasy. A takhle na rovinu mu to říct nemůžu. Vždyť je cool. Všichni starý zajímavý chlapi jsou proplešlí. Koukni na herce v televizi. No jenom, že tvůj táta není herec. Hele, ty transfuze, koukej si to tady uklidit. Máme chystat Zdeňkovi oslavu. Koupila jsi něco dobrýho? Mančo, vem si k tomu chleba. Když já nemám čas, potřebuji ještě trošku lidský krve. Takhle je to přesně v tom mým hororu. Bože. Hele, ale víš co? Zdeněk se říznul. Třeba by ti pár kapek daroval, když je to na vědecký účely. Já mám hlad, že bych se o něj mohl opřít. Do kuchyně se pořád ještě nesmí. No, to... Tak já daruju krev dobrovolně. Nedostanu ani skývu chleba. Tak. Je, hele. Chování člověka vzhledem k jeho regulaci dělíme na expresivní a adaptivní. Tohle se učíte? No. To je dost těžký. Mě by to teda hlava nebrala. No. To víš, útřivéčko. Cože mám utřít? Ne útři, ale útřivéčko. No, to je univerzita třetího věku. No, všem to není pro všechny. To je jen pro lidi, kteří šílí po vědění. No, tak šíli. Já šílím hlady. Ježiš. To je jako kdybych slyšela svýho Petra. Víš co? Máš tam časopis. Píšou tam krásně o jídle, čti si. Děkuju ti. A to bude Pavlík. Určitě se hnal nějakou práci. Tak co? Co ti dali? Úředníka přes památky na ministerstvu. Šéfa archeologického výzkumu. Minimálně ministra. Nic. Teď jsem převzdělaný. Cože jsi? Převzdělaný, mami.
propuštěného archeologa z Akademie věd na pracáku ještě neměli. A to ti ani nic nenabídli? Hovězí na víně. Vůbec si nedovedli představit, co jsem vlastně dělal. Posílali mě do parku sbírat odpadky, abych projevila čerstvým vzduchu, ale... jak jsem zvyklý. Vůbec nechápu, že věda se dělá vevnitř. Jo. A vevnitř nic nemají? Mají. Pokladní v supermarketu. Ty prej chybějí porád. Ježiš, jenom to ne. To bychom tam každý večer chodili s rodinnýma úsporama, aby jsme srovnali manko. Hmm. Ty něco seženeš. Ty se šikovnej kluk. No ano. Pojď, já ti udělám řízek, jo? Naše mátě vždycky říkala, že velký řízek je lék na všechny problémy. No jasně, řízek jako sloní ucho, prosím tě, dej tam rovnou dva. Počkejte, do kuchyně se nesmí, je tam Vanča. Dejte ještě 5 minut. Neměli bychom zavolat Jiřího s Aničkou, za chvilku začíná hostina. Jo. Oni jsou tady? No, oni tam pracujou. Na výminku. Tady u nás? A co, toho nemají dost doma? Tam právě nemají klid. Zde někým slíbil, že je nebudeme rušit. No, jak už jsou tam dlouho? Zatím jenom 4 hodiny. Cože? No, není už Jiřík to kontroloval zo? Ale oni si taky mezi tím povídají třeba. No, hlavně, aby si jenom nepovídali. Pokus je hotovej! Když necháte stát osolenou krev ve zkumavce, fakt se rozdělí do 3 vrstev. To zjistil Hippokrates. Ahoj, dcero. Čau. Tak co? Budou z toho nemín trojčata, co? Mančo, mírni se. Nemusíte to přede mnou tajit. Já slyšela, že mi nahoře vyrábí bratrance nebo sestřenice. Je, vy s tím naděláte. Co kdybych jim zahrála něco romantického? Takhle dělej. Žiješ? Já jsem si mazal chleba a asi jsem o něco zavadil. O tohle, že jo? Že ti to káplo na zem. No a když na to stoupneš, tak to prostě bouchne. Mančo, měla jsi z toho hned uklidit. Když já jsem měla takovou radost, tak už to konečně dopíšu. A jak to dopadne? Dobře. Všichni se povraždí. To jsem si oddychla. Mě vomejou. Já si na tohle nikdy nezvyknu. Geny nevymažeš. Babička taky pořád vraždila. Cionkálí. Arzen! Je, tak já bych začal, jo. Neměl by pro ně někdo dojít? Jsou vůbec živí? Bych to teda nevydržel. Takových hodin. No, to je svatá pravda. A co když spáchali sebevraždu? Nebo ještě něco horšího? Slyšíte něco? Já vůbec nic. Co to tam děláte? Honzíčku, kde seš tak dlouho? No, a co bylo ve škole? Mami, já nejsem student, já tam přednáším. No, ale to mi nemůžeš říct, co bylo? Tajska. Strejdo? Všechno nejlepší. Je, děkuju, Honzíku. Tak si rovnou cvaknem, ne? Necvaknem. Ahoj. Tady máš dárek ode mě. Je, Kačenko, děkuju moc krát. To jsi nemusela dělat škodu. No, to je ale překvapení. Tak řeknete mi konečně, co jste tam nahoře dělali? Otevřete! A přiletěla holubička ze skály, ze skály. Tak už jsem tady. To jsme rádi, Věruško. Bravo! A už jsme tady.
Máme i normální vchodové dveře. Když já to mám přes zahradu blíž. Zdeněčku, já vám přeju všecko nejlepší. Hodně štěstí a zdraví a tohle máte ode mě. Děkuju vám. Co to je? No, to budete koukat. Trochu se bojím. No já taky, ale nemám narozeniny. Olala. To je paráda, co to je? To je perličková koupel. Tohle to jsou přísavky do vany. Na to se napojí hadice. A vy jenom mačkáte ovladač a voda začne bublat. To je co? No. To mějme bez přísavek. No, jenom škoda, že nemáme vanu. Jak to? My jsme loni předělávali koupelnu a máme teď sprchový kout. Ale tak tam to asi fungovat nebude. Taková to byla skvělá koupě. To byste nevěřili, z kolika peněz to zlevnili. Mm. No to bych vážně nevěřil. No nekum to. A kde je Anička s Jiříčkem? Ale oni jsou... Oni se zdrželi. Pojďte dál, pojďte. Věruško, pojďte dál. Kde se zdrželi? Tak, Zdeňku, to je od nás. Takže hodně zdraví. Děkuju. No, tolik vitaminů a minerálů. To jste fasovali ve špitále? No dovol. My už fasujeme akorát tak gumový rukavice. Nebo bacily od pacientů. No doufám, že jsi mu jich tam pár nepřibalila. Pro tebe mám taky něco. Ale já nic neslavím. Hele, koňská mast, jo. Skutečná úleva na klouby, svaly, páteř a tahle ta je hřejivá. To asi počkám, až bude ve slevě. A ona se jako vyrábí z koně. No to tady nepíšou, ale je v ní 25 bylin. No. To asi sežral ten kůň. Náhodou, to je 100 let starý babský recept. Babský pro mě? No tak, dobrou chuť. Hele, hele, už čekat nebudem. Berte si. Maminčiny dvojctihodné koláče. Výborný. Jo? Opravdu jako od vaší maminky. Vážně? Ale to jsme udělali radost. Dáte si zdravej dort nebo nezdravý kremrole? Dort. Ty to říkáš, jako kdyby tam bylo nasekaný švihadlo. No tak je v něm mrkev. No, v mrkvovém dortu bejvá mrkev. Penny mají teď mrkev zlevněnou z 9,90 na 6,90. Vážně? No. No, to je 30% sleva. Tak Věrušku, vy si určitě dáte, že? Vemu si. To je fakt není mrkvový dort. Jak to? Tohle je dort smrkvý. No, jaký je v tom rozdíl? Pořádný, že mrkvový dort chutná jako dort. No. A tohle chutná jako mrkvev. Bez dortu. No tak jenom si to přeji. Hele, počkej, počkej, nekoukej mi do toho, to je jako listovní tajemství tohle. Je, hele, přání až z Ameriky. Hoši, váš brácha mi píše. Tak? No. Káš. No jo, tak já mu zavolám z tvýho. No. Dobrý večer. Dobrý večer. No, konečně. No, sláva. Tak, jaký to bylo? Teda, máte hlad? Strašný. A žízeň ještě větší. Žízeň. Kde jste byli? Čistili nám koberec, jsou strašně šikovní. Je, no to bychom doma taky potřebovali. Nepotřebovali, mami. Prosím tě, Jiříku, kde to máš? Co? Dárek. Já to podržím. Děkuji. Všechno nejlepší, tati. Děkuju. Děkuju moc. Co pak to asi je? Peníze. Ček. Kuponový slevy. Dárkový poukaz. Taneční kurz pro dospělé.